kuře, takže tohle to bude jenom video takový krátký, informační. Předtím, než budu něco udělat. Ale tak dneska to bude takový hlavně o tom, že jsem potkal hráče jiným Ned Jut, nebo jak se učte. Počkejte, tady ho máte ještě v šeptu. Jurt Time. Bože, to je jméno. Ale o to nejde. Tenhle ten hráč nejspíš asi mě zná pod pseudonymem a ne youtuberem Erich.cz. A nevím proč, ale vlastně řekl, že mi chce něco dát a dal mi 140% elixir na expení na 4 hodiny a 200 stříber, takže já mu tím velmi děkuju. A jak jsem říkal, už mu tak asi budu za chvíli rupat. Nevím, jestli z toho udělám video, ale prostě chtěl bych tenhle ten plášť plus 20 a zrovna si s někým volám, toho zdržel jsem hovor, takže já teď spěchám, abych to natočil co nejdřív video a udělám mu radost, takže děkuju za shlednutí a zatím čus.